i číselné odpovědi. Tohle je v principu asi to nejsložitější, co byste vlastně na písemce, na zkouškové písemce mohli dostat. Ale ten princip je pořád stejný. Vždycky vezmete ty kmity, ten předpis těch kmitů, převedete ho na ten vektor v té komplexní rovině, sečtete je, dostanete délku toho výsledního fázoru a ten úhel, který svírá ten výsledný fázor s tou reálnou osou, tak je ta počáteční fáze toho výsledního kmitu. Tak, tohle jsme zatím zkoušeli, když se skládají dva ty fázory. Teď se podíváme, jaký to je, když bychom skládali více těch kmitů, protože to závaží může být na více pružinkách a může vlastně vzniknout složením více těch kmitů dohromady. A to je příklad 6.22 a to je dneska to poslední, co budeme dělat. Čili 6.22. Tři stejnosměrné harmonické kmity ve směru osy x o stejné frekvenci mají amplitudy A1, A2, která je A1 lomeno 2 a A3, která je A1 děleno 3. Počáteční fáze jsou pořadě 0, pi půl a pi. Máte zase nakreslit ty kmity v gaussovské rovině, určit kmit, který vznikne v amplitudu výsledního kmitu, která vznikne složením těchto třech a počáteční fázi toho výsledního kmitu. Takže zase úplně to stejně, jako jsme řešili předtím, jiné tady máte tři. Čili vím, že mám tři kmity, první má amplitudu A1, druhý má amplitudu A2, která je A1,5 a třetí má amplitudu A3, která je A1 dělen 3 a počáteční fáze jsou 0, pi, půl a pi. Φ1 je 0, φ2 je pi půl a φ3 je pi. Já už tady vlastně nepotřebuji teďka přesně zapisovat ty pohybové funkce, nebo ty pohybové funkce pro ty jednotlivé kmity, protože ty omegy jsou stejný a stejně by mě to nic nedalo. Ty důležité informace, které potřebuji k tomu, abych zakreslil ty fázory těch kmitů, tak už tady mám na té tabuli. Čili to udělám. Čili reálná osa, imaginární, já se zakreslím tu gaussovou rovinu a nakreslím si tam ty fázory, což je ta otázka A. Tak, první fázor má délku A1, počáteční fáze je 0, což znamená, že budu znázorňovat ty fázory v čase T rovná se 0, tak ten fázor A1 bude směřovat podél té reálné osy. Fázor A2 má poloviční délku, protože je jeho amplituda A1 lomeno 2 a má počáteční fázi pi půl, což je 90 stupňů. Čili ten fázor A2 bude směřovat tímhle směrem a ten fázor toho kmitu, toho třetího kmitu, má jenom třetinovou délku než ta A1 a počáteční fáze je pi, což znamená 180 stupňů, což znamená, že bude vypadat nějak takhle. No já ty tři potřebuji sečíst. Vždycky dokážete sečíst dva tím předešlým vztahem a pak k němu přičíst ten třetí. Ale to, když uděláte většinou špatně, když špatně sčítáte ty fázory, tak to může být dost komplikovaný a může vám ten výsledný sčítání zabrat hodně času. Když budete mít na testu fázor, který vznikne složením více, který má vznikne více než dvou fázorů, tak je tam vždycky nějaký trik, jak to hezky sečíst, aby to šlo rychle. V našem případě je vidět, který fázory se mají nejdřív sečíst spolu a pak se tím přišel ten třetí, aby ten výsledný výpočet byl jednoduchý. Stačí sečíst A1, A3, dostanete A1,3 a ten pak sečtete s A2. A ten A1,3 evidentně musí být kolmy na tu A2. Takže tady ten výpočet bude relativně jednoduchý. Čili uděláme si fázor A1,3, tím, že odečteme A3 od A1. Je vám asi jasný, že když A3 má velikost A1 děleno 3, tak výslednej velikost toho A1,3 jsou 2/3 A1 a pak němu už jenom přičtu ten druhý. Čili ten výsledný kmit, tenhle, co hledám, to AV, ten fázor toho výsledného kmitu, určím z Pythagorovy věty. Čili tohle bylo za A nakreslit.
za B bylo určito AV a musí platit, že to AV je odmocnina A1 3 na druhou plus A2 na druhou. Kdyby se tam dosadili a sečetli to, tak dostanete, že to 5 šestin A1 teoreticky odpověď, číselná odpověď. No a teď už vlastně chceme určit jenom počáteční fázi. Což znamená, počáteční fáze je tohleto phi v. No a to můžu určit libovolné geometrické funkce sinus, kosinus, tangens. Je to úplně na vás. Já třeba použiju, já nevím, třeba sinus, čili za C. Sinus phi v je protilehlá, což je A2 ku přeponě, což je 5 šestin A1. A2 je A1 děleno dvěma lomeno 5 šestin A1. Když to pokrátíte, tak dostanete, že je to 6 desetin, čili sinus phi v je 6 desetin. Aplikujeme funkci arku sinus, abychom dostali phi v, čili phi v by bylo arkus sinus ze 6 desetin, což po dosazení je 0,64 radián. Hotovo. Tak, tohle je všechno. Tím vlastně končí dnešní cvičení na téma kmity. A rád bych tady zdůraznil, že to nejtěžší nebo to nejdůležitější, co často na písemkách bývá, je právě to skládání těch kmitů. Není to složitý, ale je potřeba to pochopit, protože je to nový mechanismus. Ten převod do té komplexní Gaussovy roviny si myslím, že jste na středních školách nedělali a tím to vlastně může komplikovat. Ty ostatní příklady, které jsme počítali, lineární harmonický oscilátor, tlumený lineární harmonický oscilátor, je vlastně dosazení do nějakých vzorečků, jenom vlastně derivace těch původních vztahů. Tak, tím dnešní cvičení končí. Já tohle video umístím na školní Microsoft Team. Pošlu vlastně studentům, respektive vám, pošlu nějaký odkazy. Budu rád, když mi tam do toho chatu, který tam je, řeknete, jestli to bylo přínosný, nebylo přínosný. Jestli to bylo vůbec čitelný, jestli bych třeba ty cvičení neměl příště psát na tu zelenou tabuli. Jestli jsem se aspoň, já jsem to snažil, abych vám moc nestínil, abyste na tu tabuli i docela viděli. Snad to tak bylo. A pokud ne, tak mi to ještě napište a hlavně mi dejte vědět, jestli to má smysl. Jestli má smysl, abych tady každý týden vždycky jednu tu kapitolu takhle namluvil, abyste si to vlastně mohli potom nějakým způsobem jednodušeji propočítat ty domácí úkoly, které vám posílají vaši asistenci, tak ty dostanete zápočet a abyste taky potom lépe zvládali tu zkouškovou písemku. Takže pokud si myslíte, že by to bylo přínosné, ten čas si na to udělám. Pokud to zvládáte i tak, nebo je to navíc nečitelný, nesrozumitelný a výrazně vám to nepomáhá v tom samostudiu, tak v tom pokračovat nebudeme. Není to nejmenší problém. Tak jo, hodně zdaru, mějte se hezky.